Ahoj, vítám vás u nového Rozkecána. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska budeme rozebírat spoustu tém. Hned ta první je hodně kontroverzní, ale můžeš to přečíst, Vilko. Takže okrem prvé kontroverznej témy, tu máme potom ďalej aj Conteho, máme tu Haalanda, máme tu Casemira, Real Madrid, Liverpool, máme tu trénera Celticu, ktorý rezignoval, tam sa možno pobavíme o ľuďoch, ktorí by ho mohli nahradiť. Musialu, ďalej tam je Tottenham, Mourinho, no a ešte aj nejakú Barcelonu, ktorá chce údajne nakupovať superhviezdy. Fuj, dobre. Takže prvá okay, téma, tak to je vlastne moja. Kámo, to je skandál, ale počkej. Rio vyzýva Lingarda k trvalému odchodu z Old Trafford. Reakcie na to? Vôbec. Určite ne. Pod kilo nejde. Ferdinand naznačil, že ak si Lingard nevypýta od kladivárov pokus o trvalý prestup, tak to bude zlyhanie samotného hráča. Aké sú ambície Jesseho Lingarda v horizonte nielen tejto, ale aj ďalších sezón? Ak na neho West Ham nepodá ponuku na konci hosťovania, v snahe kúpiť ho, tak tento polrok bude braný ako prepadák. A k tomu by sa mal Jesse vyhnúť. Jeho cieľom má byť prilákanie pozornosti West Hamu a ostatných klubov, aby ho dostali z Manchester United, pretože osobne ho nevidím tak, že sa tam vráti. Necítim to tak, že by dokázal nejako ovplyvniť tým. Hráči, ktorí do Manchesteru za posledné prestupové obdobie prišli, ho výkonnostne predbehli. Dlho nehral, prakticky nič za dlhé mesiace nepredviedol, vyhlásil Rio. V prebiehajúcej sezóne odohral Lingard pred odchodom do Londýna za mužstvo Ole Gunnara Solskjaera len 179 minút v troch dueloch. Za The Hammers nastúpil okamžite do Premier League, v štyroch stretnutiach si pripísal 352 minút, trikrát v nich skóroval a raz asistoval. Vo včerajšom derby zápase proti Tottenhamu dokonca vsietil víťazný gól. Trhová hodnota 28-ročného ofenzívneho futbalistu je podľa portálu Transfermarkt 10 miliónov eur. Či táto suma narastie a či ju bude ochotné vôbec nejaký klub v lete zaplatiť, či ju bude, pardon, nejaký klub ochotný zaplatiť, sa bude odvíjať od výkonov Lingarda v najbližších týždňoch a mesiacoch. No, teraz tak vážne, že koľko by si dal za Lingarda ty? Nevím, furt mu je 28. Ano. Reálně hraje tam dobře, v tom West Hamu. Má dobrý marketing. Jako 15 úplně v pohodě. Já se těž přikládám k té 5. I 20 možná. Jakože, já nevím, jak dlouho má kontrakt. Mně se zdá, že právě že pod Solskjaerem určitě predlžoval Lingard kontrakt. Lebo tam byla taká ta éra toho predlžování kontraktů Phila Jonesa a každého jedného. A myslím, že aj Lingard tam byl jeden z těch, který predlžoval ten kontrakt. Čiže já čekám, že to 24 určitě bude mať. No má už jenom really? Rok, no. Jo, 22. A nemá tam ještě opci? V tom případě... To nevím, to nevím. Tak to jsem prekvapený, já jsem myslel, že 24. Má tam do 22, to znamená, že po sezóně už jenom rok. No, tak v tom případě to bude třeba 10. Všetko po 10 bude škandál, zvlášť je to Angličan. Prostě víme, že po Brexitě Angličania budou ceněny trošičku jinak, opět, ještě možno viacej. Ale roční kontrakt, do toho pandemia. Inak by som sa nebal kľudne opýtať 20 miliónov, ja by som mal West Ham úplne na saláme, pretože oni chcú toho hrať... Tak pre nie to hráč do základu. Pre nie to hráč do základu, respektíve prvý náhradník, ak to môžeme tak povedať. No, do základu. Za mňa prvý náhradník. No a proste Angličan, ako vravíš, marketing, za ideálnych podmienok kľudne 20. Absolutne som sa toho nebal, keď nás môžu pýtať za Joshua Kinga, ty vole 30, s 1,5 ročným kontraktom a podobné veci, Solanky je za 23 alebo koľko, tak prečo by nemohli z Lingard za takéto prachy. Proste United nevie predávať a ja by som sa toho vôbec nebal. A West Ham tiež. Jo, taky ne. A ono záleží, jak bude hrát, on zatím hraje jako fakt dobře. Jakože on pokud takhle bude pokračovat, tak on úplně v pohodě i s tím ročním kontraktem může jít za 20. Jo, ale musel by hrát fakt dobře. Ale já jsem za ní rád, já jsem za ní hrozně rád, že se mu tam daří, no a že je i produktivní, je to skvělý, jakože Lingard prostě, jako chci, aby Lingard tam byl úspěšný a hrozně přeju West Hamu, aby šel do Ligy mistrů prostě. Kámo, kdyby do Ligy mistrů se dostal West Ham s tím, že by je trénoval Moyes a jejich ofenzivní hvězda by byl Lingard, tak už bys viděl. A ještě byla prdel? Kdyby tam West Ham šel na úkor United. No ty píčo.
To by bylo. Kámo, představ si, že by moje se dostalo do Ligy mistrů. S Lingardem v základě. S Lingardem v základě. My se reálně bavíme o tom, že vlastně United posilnili svojho rivala v boji o Ligu majstrov. To tiež nie je dobrý ťah. My tu kritizujeme Barcelonu, vieš, že prostě majú Suareza, že ho pošlu do Atletika. V úvodzovkách pošlu, on si to vybral. Ty vole, United posilňuje West Ham. To tiež akože pozor na to. To je... No, jako asi jako okay, jo. To myslím trochu, já to myslím jako, jokom, jako trošku, jo. Že... No, ono jak se to veme, jako no, protože oni reálně jsou 4 body za United, a to ono to není no, no, no právě, jakože... Mají prostě víc bodů jak Chelsea, Liverpool, Everton, Tottenham, Arsenal, Wolves. Já vím, já to myslím jakože trošičku tak, jakože jokom, ale trošku je nie, ale jakože byla by to hrozná prdel, keby tam šel West Ham na úkor United, takže by mi to vystřelil právě Lingard, který tam je na hosťování z United, lebo tam nehrává. To by byla hrozná prdel. Jo. Kámo, to by byl masakr, no. Mimochodom, chceme ísť dneska tak hodinku, 15, sme sa dohodli 10, len taká vsúka, keď sme pri tom United, ja som včera čítal článok, celkom dobrý článok, ako OK, kvalitatívne možno nebol až tak dobrý, ale boli tam zaujímavé informácie. Že proste, no. Úplný off topic od Lingarda, že vieme, že koľko má plat De Gea, nie? Nejakých 350, 360 tisíc, proste brutálny plat. Vieš, koľko má Henderson? Ešte viac. Hovno, to až prdel, ne? On má nejaký, víc? Áno. Hendo. Áno. Hendo má nejakých teraz 120 alebo 130 tisíc. A práve to rozoberali no. Proste tí fanúšikov. Počkej, ty 120 alebo 130? Však Dechia má no, stále. No má, ale to ide o to, že ten brankár reálne zatiaľ nechytá, no. Má takýto plat, mimochodom ako dvojka je to jeden z najväčších platov, tam možno Kepa bude mať viacej a niekto ešte, vieš, proste, lebo kto má takúto dobrú dvojku, vieš? Počkej, vôbec neviem, o koho sa sa pýtam, že kto má akože Hendo, ale Hendo z United. Jo, aha, ja myslel Henda z Liverpoolu, nie. Ty vole. Ježiši, proste. Tak prečo, rozprávam o United. Já nevím, nevím vůbec, no tak já když řekneš Henderson, tak mě napadne. Prostě Hendo z United, ta brankářská dvojka, má 120 alebo 130 tisíc, alebo 130, 140, teraz nie som si istý. Je dvojka, je to jeden z najviac platených gólmanov, ako celkovo proste, lebo ktorý brankár má takéto prachy. A že on vôbec nechytá. Vieš, a tá dilema, že proste, ak toho potom aj kúpi, pretože má fakt akože raketu plat, on proste... Keď si to vezmeme, tak on by bol proste v niektorých tímoch možno aj jeden z najlepších platených hráčov z tej podnej desiatky. No jasný. Ale z tohle chápu, pretože on měl rok do konce kontraktu. On měl rok do konce kontraktu a byl v týmu De Gea a on chtěl být číslo jedna. Chápeš? A on by proste nepřistoupil na nejaký malý plát. No práve, ale má veľký plát na dvojku. On podľa mňa... Brutál. Ako viem, že má kvalitu. Jo. Ale ako... Ty vole... Platíš 500 tisíc brankárov? Ne, já osobně bych radši viděl chytat Henda než, než De Gea. Takže já s tím jeho platem jako problém nemám. Ani já s toho platem nemám problém, keď ho bereme jako jednotku. Ale keď si to všeobecně vezme, že mají no prostě 500 tisíc dává United týždeně na brankárov. Jo. To je no, úlet, je to crazy, je samozřejmě, že je to... Jako určitě jo, ale když se vžiješ právě do té situace, tak ono to zase tak úplně mimo není. On ten mimo je ten plat De Gea, ale no a jo, jeho je, protože on tu smlouvu dostal v mladí, už nebyl tak dobrý. Ale spíš, když se vžiješ do té situace Hendersona, toho golmana United, tak tam je to za mě jako akceptovatelný, protože vím si, že on měl fakt rok do konce kontraktu, měl výbornou sezónu a on mohl jít dělat jedničku, klidně do Chelsea, úplně v pohodě jako. A byl v té situaci, kdy ale byl tam furt De Gea a De Gea furt dostával příležitosti, přestože měl špatnou sezónu, tak se jako neočekávalo, že bude dvojka v té nové sezóně, spíš se očekávalo, že se o to poperou on s Hendersonem, ale De Gea furt jako byl tady. Ale za mě bude muset Solskjaer robiť proste na konci sezóny rozhodnutie. Pretože to, že vlastne ostali tam teraz dvaja, to sme čakali. Nechcel to riskovať vyslovene s Hendersonom, ale chcel mať tam proste toho De Geu, čo ja proste akceptujem, pretože Henderson podľa mňa je stále rozdiel chytať vynikajúco v... Kde to chytal? V Sheffielde a chytať vynikajúco v United. To sú úplne iné podmienky.
Na druhou stranu som rád, že proste Solskjaer chcel mať aj cover za De Gea, ktorý chytal zle. To akceptujem. Ale na konci sezóny sa proste bude musieť rozhodnúť. Pretože dávať 500 tisíc brankárom? To je akože totálny úlet. No, a jeden ti chytá akože opäť zle, pretože De Gea mal opäť nejaký zvláštny mesiac, dva, že proste opäť to nie je De Gea ani z novembra. Nie, aby ten z novembra bol nejaký vynikajúci, ale proste opäť ten De Gea, niekde z neho až taká istota. Keď ide na neho center, tak už len sa prežehnávam. No a na druhú stranu Henderson ako dvojka 120 tisíc v dnešnej dobe, ako nehnevaj, keď sa to je totálny úlet. No jasně, ale já jsem jako pro Henda prostě. Hendo byl zvaný hodně za to, že udělal tu jednu chybu, myslím, to bylo zrovna s Sheffieldem. Že dostal šanci v lize a udělal hroznou hrubku. Ale jinak já jsem mu Henda mnohem jistější prostě. Nevím, možná se to změní, ale myslím si, že by si zasloužil jako víc šancí prostě. Ale to by si souhlasím, že zasloužil by si asi víc šancí, aby sme videli, že či proste na to má, alebo nemá. Pretože ja som tiež istejšia, ak je v bráne, aspoň čo sa týka minimálne tých centrovaných hlubov a podobne, ale proste tiež musí dostať sériu zápasov. Ale proste dávať 500 tisíc gólmanom, tak to je v prdeli. To je strašné. Čiže to som tak chcel akože vyťahnuť a poď tú dvojku. Yes, okej. Mám strach z příštích dvou zápasů, řekl Conte po výhře 3-0 nad AC Milan. Conteho mužstvo si po 23 kolech v čele tabulky vytvořilo před druhým AC Milan 4-bodový náskok a přiblížilo se k prvnímu titulu od roku 2010. Zdravíme Mourinha. Mám strach z příštích dvou zápasů proti Janovu a Parmě, ve kterých musíme ukázat, že jsme si udělali další krok k udržení prvního místa v sérii A. Janov prohrál jediné utkání od příchodu kouče Davida Ballardiniho. Parma se trápí navzdory tomu, že má dobrý tým. Tyto duely nám hodně řeknou o tom, čeho můžeme dosáhnout. Ze suverénního výkonu Interu v milánském derby měl radost. Moji hráči si zaslouží pochvalu. Byli výborně připraveni a na hřišti dominovali. Byl to dobrý zápas a vypjaté derby, protože oba týmy jsou nahoře v tabulce. Proti silnému soupeři se nám dařilo proměnit většinu příležitostí. Jeho svěřenci v italské lize zvítězili po čtvrté za sebou a celkově po 16. v sezóně. Výhry nad přímými konkurenty vám zaručují vyšší sebevědomí. Vítězství v derby potvrdilo, že se zlepšujeme. Musíme pokračovat v této cestě. Dobré výsledky nám pomáhají a pro hráče je snaží porozumět mým představám. Dodal Conte. Ja pozerám akurát na tabulku, on má 4 body vlastne na AC-čko a 8 bodov má na Juventus s tým, že Juve má o zápas menej. Neviem, či to stále nie je ten zápas s tým Neapolom, alebo to už sa hralo, ani neviem. Každopádne 8 bodov je už dobrý náskok, ale ešte stále tam nejakých koľko 15 zápasov, tak to je ešte strašne veľa, ale za mňa... A hlavně těch 8 se po tom zápase. No a to už je prostě hodně málo, tam si vezme, že jeden zájemný zápas zrazu si na dvou zápasoch, na dvou bodoch, pardon. Jo, ale no, za mě Inter jednoznačně, jako jednoznačně za mě Inter je největší favorit. A máme tu stávku, nezabude na to, určitě. Že ty si povedal, že vyhrá Juve, já jsem povedal, že vyhrá někdo jiný, tak doufám. Yes, vím. Ale za mě je taky momentálně určitě Inter favorit. Jako. Potom, co jsem viděl, jaký kádr dokázal Conte postupně sestavit, že do toho zapojil i Eriksena a přestal tam dávat ty Gagliardini, Vecina a tyhle střelce, jako do základu aspoň, tak za mě je Inter jako velký favorit. To pokud jim nepřijdou nějaký zranění klíčových hráčů, tak ta základní sestava je hodně silná. Jejich největší problém je šířka kádru, ale už nejsou v evropských pohárech, na to si myslím, že ani nejsou ani v té evropské lize, kterou minulého roku dost hrotili, že išli až do finále, dá se povedať. Toho roku se tam nedostali, možno aj na jejich šťastie, protože jak by Conte hrotil tu evropskou ligu, tak by to mohlo dopadnout velmi veľmi zaujímavé, ale tak Inter proste má tam ten kádr, za mňa tam 14-15 kvalitných hráčov nájdeme, čiže aj nejaká rotácia proste je tam zaručená. Nevravím, že úplne všetky varianty sú skvelé, ale proste máš do stredu, hoci kritizuje sa ten Vidal, ale proste nie je to až taký prúser, keď ho tam pošleš, vieš. Určite je to menší prúser za mňa Vidal ako Gagliardini alebo Vecino. Potom, ja neviem, stoperov, tak tam to už je trošku problém, ale stále keď tam dáš toho jedného nejakého borca, v prípade zranenia, inak ani nemusíš rotovať vlastne, tak to ešte nejako dokážeš uhrať. No proste, že ten kádr je fakt úzky, akože široký je, pretože máš tam veľa strelcov typu Kolarov, Ashley Young, Ambrosio a tak ďalej, že proste povie si šírka kádru, jo, ale kvalita tam už proste chýba, no. Štyria hráči proste minimálne na rozšírenie kádru, ja neviem,
o štýlu podpíšme Depaya a podobných futbalistov, nebal by som sa toho. Yes, souhlasím. Otázka sú financie. Je to tak. Agent. Haalanda si môže dovoliť len 10 klubov. Jasné, že každý vidí Erlinga ako jednu z možných hviezd budúcnosti, pretože to, čo dokázal v jeho veku, je unikátne. Bude jednou z hviezd budúcej dekády, pretože sme vo fáze, kedy sa začíname pýtať, koľko ešte zostáva hráčom ako Ibrahimovič, Ronaldo a Messi. Uviedol Raiola v rozhovore pre BBC a dodal, z toho dôvodu každý čaká na novú generáciu. Raiola zároveň uviedol, že zatiaľ čo mnohé kluby by chceli získať Haalanda do svojich radov, len 10 z nich má na to, aby zaplatilo prestupovú sumu a dali útočníkovi to, čo chce. Len 10 klubov si môže dovoliť kúpiť Haalanda a doprieť mu prostredie, v ktorom by sa podchodec Dortmundu chcel ocitnúť. 4 z týchto klubov sú v Anglicku, povedal. K téme ešte dodal, že podobne ako v iných športoch, tí, ktorí vedú tieto organizácie, chcú mať v kádri tých najlepších z branže. Neverím, že existuje jeden športový riaditeľ alebo tréner, ktorý by povedal, nemám záujem. Je to rovnaké, ako keby ste si položili otázku, či by nejaký tím Formuly 1 mal záujem o Lewisa Hamiltona, povedal. 10 je hrozně moc, ne? 4 v Anglicku, povedal. City, Chelsea, okay, tak to je United. City, Chelsea, United. Podľa mňa myslel Liverpool. To jo, ale oni finance nemají. Ale podľa mňa by Haalanda naškrabali, kámo. To, že ich nechcú no, dávať, takhle, to je rozdiel, ale podľa mňa tie peniaze akože majú. Okay, tak Liverpool, Bayern 4. Bayern 5, Real Bar, no ale jako teoreticky Real Barca, ale ani oni jsou úplně finančně v prdeli, že jo? No hlavně ta Barca, Real ještě má záložné zdroje určitě. A bude veľa, a bude no, veľa predávat tak dobrý, tak určitě, Real? Čiže Real, PSG, 7. To je kolik, to je 6? 7, jo? 4 z Anglicka, 7. Bayern, jo, ty počítáš PSG, i Barca. No, Real. A jo, Bayern, já zapomněl na Bayern, jo. Ako Barsu, podľa mňa môžeme vyhodiť z aktuálnej situácie, tam nikto nevie, tam možno až ten prezident to podľa mňa objasní, že ako na tom skutočne no. Je tá Barcelona finančne a podľa mňa bude ešte horší, ako všetci čakáme. No. To je 7. Atletico 8? Ne. Jako Atletico na ní má financie, no, ale ako nepúde, on sa baví akože finančne podľa mňa. No ale právě on řekl finanč, že počkej, tam kde to bylo. A dopreď mu prostředí, v kterém by podchodec z Dortmundu se chcel ocitnout. Yes, tak Atletico se nechce. A to není Atletico přece, ty vole. No, tak doufajme, tak doufajme, tak doufajme, že to tak neberie, že neberá to s Atletikom jako s možnosťou. No, doufajme, no. Víš jako. Jako teoreticky i Juventus, když vím, že oni mají taky finanční 8. Jako problémy, ale tam to není podle mě. No a to je asi všechno. Mm-hmm. Nevěřím tomu, že ještě jako někdo, když řekl, že z Anglie jenom 4. Víš, já bych si ještě řekl, že z té Anglie by si ho teoreticky nějakým způsobem mohl dovolit prostě i ty kluby trošku z toho jako druhého ale tam sledu. Už nemal záujem. Ale tam on by nechtěl. No právě. Ale no, máme ale 8 si myslím, a podle mě, máme 8 naškrával. Podle mě a keď tam pridátáme, že povedal 10, tak rátaš určitě podle mě Atletico Barsu rátal a máš 10 týmov. Za mňa osobne, aj keď okay. Atletico podľa mňa nesplňa to, čo by chcel Haaland, Barca na to proste nebude mať financie, ale teoreticky podľa mňa v Raiolových očiach to mohol zmyslieť týmto štýlom, pretože iných 10, iné ďalšie dva týmy tam už proste nevidíš, ACčko, Inter to môžeš rovno vyhodiť, v Nemecku už nie je nikto, v Anglicku povedal, že 4 týmy, už potom proste nemáš tých ďalších 5 top týmov. No jasne. No. Určite nie. Uvidíme. Ako hovorí sa o záujme Chelsea? Za mě půjde do jednoho ze 4 klubů. Prostě to bude buď Chelsea, City, Real a nebo Paříž. Paříž? Můj tip. A je to prostě Paříž, víš co? Neříkám, že by tam jako měl jít, ale je to prostě Paříž. Chelsea, City? Real a Paříž. Ja by som, súhlasím so zoznamom, ja by som akurát miesto PSG dal Bayern Mníchov. Ale na rok. Come ale on, na no rok. Chance. No, á, ne, Levati ale bude střílet. Ale už budú dať náhradu. Kámo, nevěřím tomu, že však Leva i letos je fut, jak je na tom... Brutálne.
preceňovaný, jeden Poliak. Kámoš, ako on je Ale on je preceňovaný, on je preceňovaný. A hlavně, že celá generace čeká na Ibrahimoviče, ty vole. Víš, že všichni čekají, skončí Ibrahimovič, Ronaldo a Messi. Okay, Leva je, preceňovaný, tam Bayern určitě bude hrát náhradu. Kámo, nebudou hledat ani za rok, vole, ne, dítě. Kámo, je to Bayern. Tohle, kurva. Myslím si, že Bayern nebude takto premýšľať, no, že ak budú mať možnosť kúpiť Haalanda, že ho nekúpia. Ja by som Bayern určite nevyhazoval, ale až vôbec. Kokos, neviem, kámo. A co když jako, no tak jako dobrý, po příští sezóně myslíš, že bys dokončil tuhle a pak ještě jednu by dal Dortmundu? No áno, protože bavíme se o tom, že se tam nakonec Dortmundu do té Ligy majstrů dostane, pustí a Sancha, protože mu bude končit kontrakt a Haalanda si nechají. Kámo, ale to by Leva musel mít příští sezónu špatnou, nevěřím tomu, kdyby příští rok dal zase 30 gólů, že ho prostě... No dobré, že ho dá 30 gólů a kolko bude mít už roku? 35? Tam už musíš mít náhradu. Už bude mať, koľko má teraz? 33? Lewandowski 32? A koľko bude mať o 2 roky na konci sezóny? Ale proste... A co když ty góly bude dávať další 4 roky proste? Však jako, ja na ňom nevidím absolútne žádný pokles. No, a kedy bude mať 33? To je dosť dôležité. No, august. To je za dlouho. No, takže do ďalšej sezóny, vlastne o 2 sezóny pôjde už 35. Takže teda bude mať 33. 34? Však august je ten, ne? August je... 8 mesiac. Čiže teraz bude mať 33, no vlastne, ohej, 34 by začínal sezónu. A to je úplne v pohode za mňa furt, ako. Neviem, ja Levu zbožujem, ale... Je to Leva, ty vole. Podľa mňa, ako náhle tam bude možnosť kúpiť Haalanda, proste oni po ňom pôjdu. A mali by podľa mňa ísť. Haaland je proste generačný talent, to si nemôže nechať ujsť. No to jako je, no. Ale zase odstřelit kvůli tomu Levu, to není styl Bayernu. A zvlášť v době, kdy on to tam bude sypat, a on to bude sypat i příští rok Leva prostě. To se nestane, že letos jich dá 35 a příští rok 15. Stát se to nemusí, můžou přijít nějaké zranění a možná nějaký výkyv. Sa to stať může, to je samozřejmě špekulace. Neočekávám jasně, to. Jasně, jasně, kdyby přišlo zranění, tak no, je to něco jiného. Víš, kdyby přišlo zranění. Ale za mě tam Bayern musí být. Já osobně nevěřím tomu, že Bayern bude tak hloupý a že keby mal šancu koupit Haalanda, že by si to nechali ujít. Fakt Haaland je prostě generační talent, to prostě musíš jít po něm. Leva bude mít 34, treba jít po něm. Za mě jednoznačně. Tak šanci určitě mají, že jo. Šanci jako mají 100%, protože tam je výkupka, že jo. No právě. Ako myslím si, že Haaland to bude ťahat skôr do Anglicka, myslím si to. Ale ja by som Bayern nevyhadzoval. Pre mňa Bayern robí všetko preto, aby kúpili Haalanda. Kámo, Bayern s Haalandom? Strop. Jako Bayern s Haalandom není žádný zlepšený. Proste Leva je za mňa lepší, kámo. Aktuálne áno, ale proste keď si vedeme ten potenciál Haalanda, môže byť niekde PUM. Ja vím. No dobrý, ale Haaland môže byť lepší než Leva za 3 roky třeba. Za 2-3 roky, ale teďka no chance, teďka je prostě Leva lepší. Řekneš Bayern s Haalandem, tak bude prostě horší, protože Leva no, prostě ale když si to vezmeš... Extrémně podceňovaný, že Leva, jako Borec zase dal 26 gólů, kámo, to je úplně šílený. Já vím, že Leva je extrémně podceňovaný, já s tím souhlasím, ale prostě ten potenciál Haalanda a prostě ten status Haalanda, je to všetko, aký má, prostě se nechytá na Lewandowského, prostě Haaland je už teraz hvězda. Kde si mohl Lewandowského se podat po roku v Bundeslige, že je hvězda? No ale protože ja súhlasím, no ja súhlasím s tým, že je to tak. Ale čum, on má v Bundeslize 21-26 zase, Lewandowski, kámo. A vymění takovýho fotbalistu. On má celkově dneska i v Lize mistrů, kámo. Má v Lize mistrů 5 zápasů, 4 góly letos. On prostě ja súhlasím, a ja sa na to skôr pozerám s tou vidinou o 2 roky, že sa to môže veľmi zmeniť. Viď prípad napríklad Aguero. Človek by ani nečakal, že zrazu príde Aguero a budeme sa baviť, že o jeho náhrade. Podobný prípad pre mňa môže byť Lewandowski a aj s vidinou Aguero je iný typ, kámo. Aguero byl celou kariéru ako zranený. Také drobné zranenia mal, ale zase vyslovene nie, že podsekal polku sezóny. No to ne, no. Teďka samozrejme veľké zranenie, v zlom čase, to súhlasím, ale neviem, proste 34 rokov Lewandowski má šancu kúpiť takýto talent vynikajúceho futbalistu. Proste s vidinou ďalšieho úspechu, že máš útočníka na ďalších 10 rokov. Samozrejme, možno sa ocitne za rok nejaký iný útočník a povieme si, OK, tak on bude ten útočník Bayernu, ktorý nahradí Lewandowského.
ale ako nále taký niekto nepríde a máš tam toho Haalanda a môžeš ho kúpiť, musíš ísť potom. Musíš ísť potom. Lewandowski 34, mladší nikdy nebude, musíš ísť potom za mňa. Nevím, no. Hele, já bych se hodně odvíjel, já o tom nejsem jako přesvědčený, neříkám, že je to jako špatná volba. Určitě by to jako smysl dávalo, že ta cena je dost nízká za něj, vzhledem ke kvalitám Haalanda. Prostě těch 75 mega neodpovídá jeho kvalitám, prostě on by měl stát, jo, on by měl stát prostě 150. Jako když teda, tak bude stát hroznou raketu. No jasně, no. Ale já osobně bych se díval hodně na to, jak na to Leva, na tom Leva bude v příští sezóně, no. To podle mě bude klíčový. Za mě může Chelsea. Ale pokud zamyslet kartami hlavně tento rok. A vůbec bych se nedivil, kdyby v tomto transfere zohral úlohu aj Havertz. Nějakým způsobem, možno že hostovačka pre Dortmund alebo něco podobné, že hra, akože vím, že Havertz nie je útočník, Haaland je útočník, ale Havertz sa proste brutálne trápi, zatiaľ nehrá ani pod Tuchelom, je to Nemec, takže by toto mohlo zamiešať karty, že by strelili nejako Havertz, nehovorím, že musia predať Havertza do Dortmundu za veľké prachy, ale nejaká forma hosťova, no, že by dali třeba proste 80 plus Havertz, no, alebo aspoň na hosťovanie, alebo proste, alebo, tak ako hosťovaním je k hovnu, že úplne, Dortmundu k hovnu? S opciou, jako, alebo sorry, proste, ale nejako Havertz tam môže podľa mňa zahrať v tomto prestupe Haalanda podľa mňa veľkú rolu. Myslím si to. Jo, souhlasím, že môže jako zahrať roli, ale nemyslím si, že jako hostování je dobrá, nebo to by muselo být hostování se smíšnou výkupkou, třeba 20 tak to zase asi do toho Chelsea nepôjde, ale pre mňa tam môže zahrať úlohu. Ale víš, proč by tohle Dortmund vůbec dělal? Tak nemáme tam na desiatke prostě Brandt, nehovorím, že hraje veľa, ale nehovorím, že hraje málo. Havertz je prostě futbalista, ktorý je v Nemecku odskúšaný, dáva brutálne veľa gólov. Roy sa prostě nerá tam na ten post už a zrazu zistí, že tam máš fakt iba toho Brandta, ktorý aj tak tam veľa nehraje. Je tam Reina ešte. Reina. Hraje často skrýdlo. No to jo, ale proste za mňa na to... Ale proste Havertz je overený a dá tam proste tých 20 gólov v Bundeslige. Vezmeš tam nejakého útočníka alebo máš tam toho Moukoka a zrazu zistíš, že tí dvaja dokopy dajú toľko gólov, čo Haaland. Havertz je fakt mladý Nemec, vie, čo potom ešte speňažiť, keď sa opäť chytí. Za mňa to je taký veľmi... Dobře, ale za jaká nabídka by pro tebe, ako pro Dortmund, byla taková, že by si akceptoval? Za Haalanda. Teďka, tohle léto myslím. 80 Havertz hostovania s opciou. To je bullshit úplný podle mě. Ale úplný bullshit. Protože oni prostě si ho můžou jenom udržet o rok díl a dostanou za ní o 5 milionů míň. A to Havertze by stejně museli koupit. Oni dostanou Havertze na rok. To ti je podle mě úplně k ničemu. A jako 80 plus hostování za to, že bys Havertze musel ještě koupit za třeba za pade, tak to je úplně jako úlet. Že on v Chelsea stejně jako nehraje. Neříkám, že kdyby to bylo 80 plus Havertz. OK. V tom případě... Akože Havertz natrval. Bych do toho být Dortmundem šel. Jo. Natrvalo, ale ne na hostování, že by ho ještě museli potom platit. Toto nedává smysl, že jako oni by dostali jenom o 5 milionů víc než za rok. A to jako Haaland ti 100% vydělá za rok více jak 5 milionů. OK, tak to prehodnoc. Tak to prehodnoc. To nedává smysl. Oni, víš, oni by na rok... No. Tak 100? Ale nějaká nízká opcia? To už je jako zajímavý, no. Pokud by tam byla nízká obce a kilo, tak to už je zajímavý. Snažím se najít, že podle mě ten Havertz může být tam podle mě rozhodující. Respektive, dává to smysl aj z pohledu Havertza, aj z pohledu Chelsea, aj z pohledu Dortmundu. Prostě Havertz je stále mladý futbalista, talentovaný futbalista, dává veľa gólu. Ok, teraz nie, ale v Německu je to prostě hovado. Fakt brutálne hovado. A že prostě teraz Chelsea sa nechytil, jo, s tým úplne a tak možno on sám bude pomýšľať na možno nejaký návrat späť, možno nie, neviem aká je to povaha, či sa uspokojí, neuspokojí, ale keď si vezme, ako hraje teraz momentálne Chelsea, ako možno bude hrať ďalší roď, nikto nevie, ale stále tam máš toho Mounta proste. Stále tam máš toho Mounta na tom poste, hraje Kovačič, Jorginho proste, Havertz nebude hrať vedľa na toho hĺbšieho, cez Mounta to bude ťažko, stál 80 miliónov, na lavičke sa keď nebude chcieť byť. A chcú útočníka miesto Tammyho. A že Werner bude skrídla, alebo budú hrať na dvoch útočníkov, stále tam proste miesto pre toho Havertza podľa mňa nie je, čo sme vlastne rozprávali. Tak takáto varianta mi minimálne z pohľadu
Havertz sa príde akože veľmi fajn ísť do toho Dortmundu. Jo. To je pre mňa akože top. A ak by za to Chelsea ešte mohla získať toho Haalanda, tak by to bolo mega dobré. Že dáva mi to, ako z každého pravdu mi to dáva zmysel. Otázka, aká ponuka je tá dostačujúca, hej? Aká ponuka je proste pre Dortmund taká, že OK, berieme to. Jako já s tím úplně souhlasím, já s tím taky souhlasím, jak podle toho, jak to podáváš. Ale musel, jako ne formou hostování, tak jak jsi říkal s tím hostováním, tak to je podle mě jako, že to jako, to ne. Ale já bych si dovedl klidně možná i představit, že by to mohlo být méně než je ta výkupka, teoreticky. No, lebo Havertz má stále velkou cenu. Víš, že právě to by klidně mohlo být 70 plus Haaland, teda 70 plus Havertz. Mm. Teoreticky i 60 plus Havertz by za mě akceptovali, jako, si myslím já. A víš, a to už jako za mě je jako zajímavý. No. Ale... Samozřejmě v ideálním případě to budou tlačit jako výš, že jo, ale... Že budou, že řeknou, že pod tu jako výkupku jako nic, že dejme tomu výkupka plus on. Že 75 plus Havertz. Ale s tou opciou je to blbost, lebo prostě, ak by stal vlastně 90 Haaland plus Havertz, potom by za něho zaplatili nějakou výkupku, tak zjistili bychom, že Havertz stal vlastně iba 60. Čo je samozřejmě bullshit. Ale zas, oni by mali Havertza za relativně stále nízkou cenu a stále by ho vedeli o 2 roky poslat do toho Bayernu za 80. Alebo za 70. Hej, čiže no zas mali by aj velkou tržnou hodnotu právě v tom Havertzovi. Otázka, keby sa nechytil, to by už bol prúser, ale... Ale stále by mali brutálnu hodnotu, hoci by za toho Havertza zaplatili nejaký smiešný peniaz, lebo musel by byť smiešný, ak by to bol súčasť toho dealu. Hele, a víš co, ja si hlavne ale ešte myslím, že ono, tam bude problém, že Chelsea ho si nemôže dovoliť ho dát takhle na výkupku. Môj názor. Víš, jak to myslím? Že oni by za to dostali brutální hejt, kdyby Havertz tam rok hostoval a pak odešel třeba za 30. Já vím, že my se na to díváme tímhle způsobem jako čistě pragmaticky, že prostě je to součást přestupu Haalanda, ale lidi by se za to dívali tak, že to prostě Chelsea úplně dojebala, dostali brutální mediální hejt, kdyby ho poslali na hostování a on potom měl výkupku třeba 30. To by jako se jim vysmáli po roce všichni. To by nebylo za mě jako. Já si myslím, že by to muselo být součástí trvalého přestupu. Okamžitě? Hned, okamžitě, jako okamžitá jako výměna. Jinak to a druhá věc, o které jsme vůbec nemluvili, tak je ještě plat toho Haalanda, Havertze. Nevím, jak moc velký má plat a jestli se ho vůbec může Dortmund dovolit, je taky důležitý jako. To je pravda. Na druhou stranu berme v úvahu, že Havertz je človek, ktorý akože premýšľa, nejako prehodnotí svoju situáciu, zistí, že proste v Chelsea by opäť nehral, tak logicky musí ísť s platom dole. S tým by súhlasil. Dortmund sám musí vedieť, že proste je klub, ktorý mu pomôže naštartovať kariéru, že tam proste tú šancu dostane. Jo. Ten tlak možno nebude až tak veľký a finančne bude na tom určite lepšie, ako bol v Leverkusene. Určite no, áno, ale určite horšie ako v Chelsea. S tým musí rátať. Druhá vec je tá. Chelsea chce brutálne Haalanda, vieme ako fungujú dnešné zmluvy, tam sa kľudne môže napísať, že proste Chelsea bude platiť nejaký plat tomu Havertzovi. To sú veci, ktoré sa bežne dejú, že proste videli sme, proste United platil polovicu pri hosťovaní Sanchezovi, jo, ale kľudne tam sú tie doložky, že vlastne aj po prestupe sa ešte platí čas platu, lebo ten klub si od toho hráča nemôže inak dovoliť. Yes. Chelsea chce brutálne Haalanda. Prestrelili to s Havertzom. Za mňa veľmi akože taká zaujímavá možnosť pre všetky tri strany. Souhlasím. Yes. Štyřka. Věříme v obhajobu titulu, říká Casemiro. Atletico v únoru vyhrálo jenom jeden ze 4 ligových duelů. Naposledy padlo v sobotu z Levante a na Real má rázem k dobru už jenom 3 body. Vedle toho má v záloze ještě jednu dohrávku. Na úroveň Real Madrid se navíc může dotáhnout i Barcelona. Není to jen díky tomu, že Atletico prohrálo. Věříme, že můžeme vyhrát ligu. Do konce soutěže je stále možné získat 42 bodů a to je hodně. Čeká nás ještě dlouhá cesta. Víme, že to bude obtížné, ale věříme v obhajobu titulu. Real trápí letos zranění. Na Maroce se nachází například Ramos, Hazard, Benzema nebo Carvajal. Máme spoustu absencí, řada hráčů je na Maroce a to je pak složité. O dnešní výhru se zasloužil celý tým, všichni pracovali tvrdě. Courtois předvedl několik skvělých zákroků a pro mě to není překvapení, je to skvělý brankář. Ovšem, měli bychom se bavit o práci celého týmu. Možný to určitě je, ta šance tam jako je. La Liga je momentálně na vysokým jakoby propadu, nebo
zažívají prostě velký úpadek za mě. Momentálně je La Liga jako určitě je podle mě série, no již určitě, jako série A na tom taky jako není úplně, ale prostě jaký je tam, nevím, za mě jako šli fakt jako dost dolů a dřív, jak bychom řekli, že jsou suverénně nejlepší druhá liga na světě, tak teďka už jsou podle mě na úrovni tý Itálie, no. Souhlasím, za mě, nevím, jako... Ten Juventus šel taky dolů, jo. Kdyby Juventus byl klasický ve formě, tak jednoznačně je série A lepší. Souhlasím. No ale takhle je to takový, že to jako vyrovnaný asi. Souhlasím. Na druhou stranu prostě, jak by Real vyhrál titul, čo se samozřejmě stať může. Já se smejem z Realu stále, ale prostě stát se to klidně může. Prostě vidíme, jaká je to sezóna, ale jakože byla by to jednak hrozná prdel. A já nevím, či by to tomu samotnému Realu jakože prospělo. Ty vole, vieš si predstaviť, že by Zidane vyhral titul s týmto týmom? Ako čo by bolo ďalší rok? Ja to nechcem vidieť. Ja verím, že proste Pérez vidí, čo sa deje na tom ihrisku. Myslím si, že to vidí, proste Pérez má celkom ten... Proste Pérez má také oko a proste povie si OK, ale toto nie je dobré. Verím to, že proste Pérez má takýto nejaký pohľad na to a že proste bez ohľadu na to, ako dopadne táto sezóna, kľudne, aj keby vyhrali double ten Real Madrid, že vyhrajú aj Ligu majstrov, aj Ligu, takže sa s tým absolútne neuspokoja a zmenia pol týmu, pretože toto je fakt cesta do záhuby. Akože si ja to seriózne myslím. No kámo, kdyby vyhrali Ligu majstrov, tak no chance, ako. No chance. Že by to opäť nechali takto pohromade a nedoplnili ani o dvoch trojnáčov? Pokud by vyhrali Ligu majstrov. No, 1-2, jo. Ale v momente, kdy vyhrajou Ligu mistrů, tak nevěřím ve velký změny. Ale pro mě Realu stačí úplně změna. Kupte dvou hráčů do ofenzívy a dajte šancu tomu Odegaardovi a Valverdemu. Víš, a už toto je za mě dostačující. Teraz nevím, že mám pol týmu vyhodit. Ale... No jasně, ale to už jsou 4 změny. To už je veda. Chápeš, prostě, já nevím, že Real má vyhodit pol týmu, ale ak to bude takto pokračovat, respektive nech to pokračuje ako chce. Tá zmena proste musí prísť, nech je hociaká. Čiže asi toľko proste, musí prísť zmena, bez hľadu na výsledok. To je jednoznačne, ale oni Ligu mistrů kámo nemají šanci vyhrát, to je ako málo kdy o nejakým týmu řeknú, ale nevěřím tomu, že letos reálne... Tak za Atalantu, ktorá hrala 80 minút 10, dali jeden gól, mali dosť problémy. No práve kámo, hele takhle, klidne to vystřihnete a dostanu pak bídu, jestli ten Real to vyhraje letos. Ale nevěřím tomu fakt, jako letos fakt to by mě jako extrémně šokovalo. Jako... To už věřím víc tomu, že West Ham vyhraje Premier League. Tak to zase nie je v Premier League rozhodnuté, ale... Já vím, ale... Prostě, nebo takhle, jako určitě věřím víc West Hamu, že se dostane do Ligy mistrů, než Real vyhraje Ligy mistrů. Souhlasím. Jako to určitě. A to si vím, že prostě to tam vede Moisí a... Hlavní talisman je Lingard. Talisman. Veľká strata pre Liverpoola, možno je Anglicko. Henderson je out. Podľa portálu The Sun hrozí Hendersonovi v prípade zlej správy od lekárov ukončenie sezóny. V pondelok absolvoval rentgenové vyšetrenie, ktoré odhalilo rozsah jeho zranenia. Existujú obavy, že musí absolvovať operáciu, ktorá by ho vyradila z hry na minimálne 12 týždňov. Ja som niekde čítal, že iba na 4 je out. Podľa zdroja však bude Henderson mimo hru minimálne mesiac. To je zodpoveda tomu, čo som vravel. Aj keď nebude musieť podstúpiť chirurgický zákrok, on ho vlastne podstúpil. Klopovi sa v tejto sezóne rozpadla celá obrana, pre zranenie dlhodobo nehrajú Van Dijk, Gomez a Matip, preto na tomto poste v uplynulých zápasoch hrával kapitán Liverpoolu. Na výsledky jeho vyšetrenia bude netrpezlivo čakať aj tréner Anglicka Gareth Southgate. V prípade operácie by mohol 30-ročný stredopoliar naplno trénovať najskôr koncom mája. Ohrozená je preto aj jeho účasť na Euro 2020. To je asi taký celý point. Nechápem, čo sa deje, ale Henderson ten zákrok podstúpil. Ja som niekde čítal 4 týždne do tréningu, čiže dajme tomu 5-6 týždňov, tým pádom Euro asi nebude ohrozené podľa mňa z toho. Bola by to veľká škoda, ak by Hendo chýbal na tom Eure podľa mňa. Pretože takého tam hráča veľmi nemajú. Hľadám v hlave, ale nemajú. Typologicky Hendo tam proste chýba. Pre Liverpool obrovská strata, to už ani nemá cenu asi komentovať a vyjadrovať sa proste. Ako kritizoval som to, že proste išli
s tromi stopermi do sezóny, z ktorých dvaja sú proste sklenení. To som kritizoval. Nakoniec sa zaujímal ten, od ktorého by sme to nikdy nečakali. A vidíme, že proste opäť ten Gomez tým a typom nesplnili tú úlohu, ktorú mali. To súhlasím. Áno, asi takto. Ale to, že sa im potom zraní ešte ty vole Henderson, Fabinho, ten, to už na posratého aj hajzel spadne. To je neskutočné. To je akože neskutočné, ale akože seriózne. Takáto marotka, to je brutál. To ani nejde vyhrať ligu. Nech tam majú... Nevrajím, že napríklad ich ofenzívne možnosti sú nejaké extra super, keď sa im ešte zraní aj ten Žota, na ktorého som aj zabudol, že sa zranil. Ale proste, keď si vezme, že do defenzívy už ani nemajú koho rotovať, už tam musí hrať opäť Milner, klasik, za chvíľu bude hrať na hrote. Do ofenzívy majú tam iba tiež tú svetú trojicu a proste Origi, absolútne nič, vidíme, Minamino už aj odišiel, Žota je zranený, opäť tam je iba tá trojica a v zálohe tie sa míňajú možnosti, pretože tí vole Henderson s Fabinhom hrajú v obrane, Keita je klasicky zranený, ty vole, ostane ti tam Wijnaldum, Curtis Jones a Thiago, ktorý je tiež často zranený, a Milner, ty vole. Akože reálne, koľko oni majú futbalistov? 13? 14? To nejde vyhrať ligu. A ešte bojujú v Lige majstrov, ty vole. Kokos. Kámo, zmínil si Minamina, ne? Ja som sa šiel podívať, proti komu dával Minamino toho góla. On dal ďalší minule. Si myslel, že to... No, proti Chelsea dával góla. Ten myslím, no. Jak tam prostě posadil úplně, myslím, že to byl Aspy, že tam posadil a Mendy ho úplně, ale. No kámo, ale koukám, že ty vole Southampton je až 14. Pravda, oni mali vlastně 6 zápasů, 6 prahy po sebe. Kámo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kámo, z posledních 8 zápasů 7 prohráli. A 6 bylo po sebe, potom byla výhra s Chelsea a potom prehrali opäť. Hraní za Chelsea, pardon. No, čiže nevyhrali vlastne veľa zápasov. Ne, ale vôbec, kámo. A tam je i třeba ten debakl 9-0 z United. Ale měli jako docela těžký soupeře, kámo. Ale zase prehrali tam s Newcastlem, kámo. No, Newcastle je ale jedinej takovej. Ale aj tak, no, proste 8 pr... No, ty poslední, jo, no, tam je práve Newcastle, Wolves a Leeds. To sú zápasy, ktorý by měli zvládnout. Ale předtím tam byl proste... Leicester, Arsenal, Aston Villa, United. Ale zase v ideálnom prípade, v ideálnej forme by, kámo, z týchto všetkých zápasov aspoň 3 vyhrali a aspoň 2 remizovali. Jo, to sú... Že prehry sú úlet, prehry sú úlet. A to sa bavíme, že na začiatku sezóny byli niekde v... No práve, keď porazili ten Liverpool vtedy, v tom 1-0, tak oni boli, myslím, že štvrtí. Že boli hrozne hore. No a čo si ti chcel povedať? Niečo s Minaminom si rozprával, že si pozeral na Minamina. No jo, jenom že som koukal na Minamina a že sa mi tam proste ako líbí, no, že není to podľa mňa hráč, ktorý by nemiel na Premier League, co som ho videl teďka i v tom Sousu. Nemá na Liverpool. Takže... Ne, na Liverpool, to nechci říct, že nemá. Zatím ne, ale myslím si, že by mu to hostování, kdyby se prodloužilo na celý příští rok ještě, tak bych ho neodepisoval. Myslím si, že to hostování by se mohlo prodloužit ještě na rok, že by tam zůstal Southampton ještě rok, teďka by vlastně celkem rok a půl, a neodepisoval by to ještě. To se mi páči, to je skvělý variant, protože Minamino je podle mě hráč stvorený do takéhoto futbalu, to je prostě úplně futbalista, který víme, co robil právě v tom Red Bulle, a v Southamptoně to prostě bude opakovat, to je prostě tým stvorený pro něho, to je doslova šité na míru. No jasný. Právě dostane tam příležitost, bude v dobrém systému, zvýší se mu sebevědomí a tak dále, a nedivil bych se, kdyby byl rok v Southamptonu a potom nemusí se vrátit do Liverpoolu, ale kdyby šel do fakt jako top klubu, že prostě, ať už by se vrátil do Liverpoolu nebo někam jinam, tak bych Souhlasím, vidíme, teraz dostal šancu, dostal priestor, hraje prostě pravidelně v základě a prostě vypláca se to, dává ty góly, to je super. Prostě Liverpool, jako sedí mu, jako typologicky mu to, ten štýl sedí, akože proste nejdeš hrať niekde do nejakého týmu, ktorý neviem, proste nejdeš brániť vyslovene alebo niečo. Že ako sedí mu tu, že neviem prečo to zlyhalo, ale treba zase zobrať tlak, očakávania, konkurenciu a takéto veci. Ale zase
typologicky tam sedí ten Minamino, tak ako sedí do Southamptonu, akurát proste Southampton je tu niekde a Liverpool je ty vole o pek levelo vyššie. S očakávaniami, proste ty nemôžeš prísť do týmu, kde máš Salaha a proste byť neproduktívny. Vieš, ako musí byť Jota, musíš mať taký fakt impact, ako má Jota, proste príde a hraje reálne ako blázon. A nie proste, že dobrý zápas, no tak teraz hľadáme v tom ďalšom zápase, či tam urobil niečo dobré a snažíme sa, no ale on tam poslal tú jednu prihrávku, vieš, to je málo na Liverpool, ty proste musíš prísť do takej ofenzívy a proste trkiť to tam, ale že totálne, ale vlastne keď tam máš Salaha, ty vole. A vo forme hrajúceho Maného, to, že teraz nemá formu, to je druhá vec, ale chápeš ma, proste. Bielsa na, aha, to je tvoje. Jo. Bielsa na prodloužení smlouvy nespěchá, počkal by až na léto. Bielsa v červenci oslaví už 66. narozeniny a pro Leeds pracuje od léta 2018. Kdo by to tehdy řekl, když ho brali, tyhle? Třetí sezóna u týmu by pak nemusela být jeho poslední. Chtěl bych poukázat především na jednu věc, protože to vypadá, jako kdyby mi prezident nabízel prodloužení a já vše odkládal. Někdo by si to mohl vysvětlit tak, že klub stojí o mé setrvání více než já sám, což není pravda. V žádném směru se nepovyšuji a ani nebudu povyšovat nad klub. Znovu opakuji, nebudu ani uvažovat o jiných možnostech, dokud nedokončím práci v Leedsu. Z mé strany se nejedná o žádnou spekulaci. Bielsa dříve vedl národní týmy Chile a Argentíny a trénoval rovněž Athletic... Lazio. Lazio s velkým takým otazníkem, či ho trénoval. Jo, to je taky pravda, no. A tam byl úplně chvilku, no. A z Marseille taky to bylo dost jako podivný. No to je jedno. A v Lazio ani netrénoval. Lille tam byl iba 3 dní, ne? No myslím, že jo, že se tam hned jako s někým pohádal, kámo. Ale i v Marseille tam odešel takovým způsobem. Myslím, že... Tam byl, myslím, rok nebo něco takového, nebo dva a potom měl začínat další sezónu a ukončil ji po prvním kole, že mu nekoupili. No v Lazio to bylo tak, že tam se něco nedohodli, oni ho čakali, on tam ani neprišiel a myslím, že on se potom vyhováral na to, že chcel před začátkom sezóny, nevím, 5 futbalistov alebo koľky, oni mu ich nekúpiť a on tam skončil. Čiže on v Lazio reálně, on nevím, či vůbec, tak se mi zdá, že on vlastně v Ríme ani nepristál a skončil kontrakt. Tak to musel, že jo? No tak to musel, tak musíš ho podepsat, nemůžeš ho podepsat. Jako nevím, či to nemůžeš, ale nevím, či kontrakt nebyl podpísaný někde a aha, že prostě ono toho Rímu ani nepristál. To si musím dohľadať, ja som nedávno čítal článok o tom príbehu. To by bolo ešte víc legendárny. Ako čítal som o tom príbeh a tak sa mi vidí, že on tam fakt ani nedoletel. Dohľadám schválne a v ďalšom rozkeď sa, keď nezabudnem, tak vám to poviem, ale tak sa mi vidí, že Bielsa ani nepristal v tom Ríme. No a poď ďalej. Zajímavý. No a ešte tam je přímá řeč od nej. Pokud bude klub potrebovať odpoveď pred skončením sezóny, pak mu tu odpoveď dám. Ale jestli k tomu dojde, vezmu si nějaký čas a vedení sdělím, že by při rozhodování mělo zvážit rovněž výsledky ze závěrečné fáze sezóny. Naznačil Argentinec, že nejvhodnější dobu na řešení další budoucnosti bude až konec května. Takže tak, Bielsa určitě by měl zůstat v Leedsu. Jsem rád, že je tam takhle dlouho, jsem rád, že Leeds dostal do Premier League, je to výborný trenér, specifický trenér. A já jsem za ní rád, Leeds je 10. to je za mě jako relativní úspěch. Majú 35 prostě bodov, to je vlastně, už dá se povedať, že zachráněné mužstvo. 40 ti stačí. Jasně. A hlavně mají víc jak, jo, vím si, že mají víc jak Arsenal nebo Wolves, kámo. Souhlasím. To je prostě skvělý, že jo, před nima už jsou jenom, hned před nima je Tottenham, o Tottenham má o bod víc jenom. A pak před nima OK, je před nima třeba Aston Villa, Everton nebo West Ham, ale ty týmy jakoby letos hrajou skvěle a tam už jako se dostat je extrémně těžký, ale on teďka jako prostě ví, že postoupil teprve, mně se líc jako hodně líbil, myslím si, že s nějakou dávkou štěstí by to mohli udržet i tu desítku první, ale museli by mít fakt dobrý závěr sezóny, protože Arsenal a Wolves... Jako 12. budou určitě. To už tomu verím, protože tam ten Crystal Palace, Southampton, tam už nečakám od nich nějakou jízdu. A myslím si, že ani kvalitativně na Leeds prostě nemají, i keď Southampton ukázal, že by má to mať mohli, ale ten propad je jakože velmi velký, 8 zápasů či 9 prostě nevyhrali. Ale Leeds, ty vole, 43 gólov, majú viac gólov ako Chelsea,
o 2 góly menej ako Liverpool. O 10 menej ako United, ktorí dali ale 10 gólov alebo 9 Southamptonu. Proste ofenzívne, ale 43 inkasovaných, to je brutál. Ale proste vieme, proste Bielsa a jeho 1 versus 1. Proste každý má iba svojho hráča a inak to nejde a keď stratíš proste loptu, tak si v prdeli také prečíslenie, že potom United im tam dalo koľko 6 alebo koľko proste tomu Lícu. Čiže ja, myslím, to je trošku úlec z jeho strany, ale ak by trošku zapracovali na tom akože systém, a nie na systéme, ale proste kvalitatívne lepší hráči. To je za mňa asi rozhodujúce. Jako to jo, no, ale zároveň na tom systému trochu, že jako kdyby se jako trochu jako jistili, on to hraje zábavně, tak by on to nebylo úplně od věci. No jasně, jo, já si taky myslím, že on prostě ten fotbal hraje pro fanoušky, že je mu jedno, jestli skončí 12. Nebo 7. Že pro něj to podle mě jako nemá jako nějakou, že něco jiného by bylo, kdyby měl bojovat o Ligu mistrů asi. Ale i u něj by to jako stejně nebylo nic jiného. Já to asi zvolím asi na kvalitativu, respektive možno keby trošičku jako, že sem tam premýšľali a trošku, že tak OK, vyhrávame, tak to zatiahníme, ale že nehrajme ako blázni celý čas, tak možno by to akože prospelo tomu Lícu. Alebo vrajme, potom tá kvalita. Určite. Pretože tam máš strašne veľa hráčov, ktorí hrali vlastne tú Championship, síce ju akože zvládli vynikajúco, ale proste asi fakt tá kvalita už potom iba rozhoduje, vieš. Jo. Nevidím v tom Líci akože... Ak sú tam hráči, ktorí sú zaujímaví, napríklad ten Jack Harrison, hej, ale proste to nie je hráč, ktorý by mal na nejaký ešte do repríz alebo tak, ale akože zaujímavý proste krídelník z Manchesteru City, ktorý tam prestúpi, ten Bamford, Phillips, akože nájdeš tam zaujímavý futbalistov, neviem, že nie, ale asi tá kvalita proste posilní teraz v lete to mužstvo, oni sú toho Rodriga de Paula, fakt o také zaujímavé mená a mohlo by to byť ďalšiu sezónu ešte lepšie. Jo, určitě i... Obranu. Když se... No, jasně, jako obrana by jako byla, to je první věc, co bych jako posiloval, to je jako klíčový. Ale hlavně obranu jako hráče, který fakt jsou schopný hrát jeden na jednoho, no. To je tam prostě asi prostě obranu klíčový, z jedného záložníka, prostě jako treba to posilnit, určitě, kvalitativně musí jít nahor. Určitě. Ale myslím si, že jiný manažer by s tímto týmom takýto výsledok nedal. No, neverím, protože by hral nějak úplně jinak a podle mě tam by potom ta kvalita chýbala. Ale kámo, ten Rafinha, videl si jeho hrať, to je totálny blázon, kámo, pozeral som grafy, proste, najviac šprintov, akože Rafinha, najdlhšie Rafinha, proste blázon, ktorý tam lieta hore, dole, ako, to je neskutočné, čo tam vytvoril ten Bielsa, snáď to bude, ty Bielsa do Liverpoolu, kámo, to co to nebo? No ale ne, Bielsa. Ja, že Bielsa, ty píče, tak to bola hrozná jízda. Ale toto, ja by som chcel Bielsu v Tottenhame, mala by prdel. Kokos, ako to by ale bylo hodne zajímavý, určitě ako zajímavý. Že tam by měli ako možností spoustu. Kámo. Ako nie, jak by to dopadlo, ale bola by to prdel. A on by sa nesnesol s Levým, on by tam skončil po mesiaci. Myslíš? A tak Levy zase dokáže dať support manažerovi. Pozri, čo urobil Mourinhovi, kámo. Dá mu brutálnu podporu. To jo, no, ale Mourinho je proste ako zase diplomat. Víš jak. Že on to dokáže. On, když je nasranej, tak sa s ním nedá baviť. Kámo, a Bielsa rezignuje. Nechaj ťa v štichu. No práve, Bielsa ten sa s tebou nebude ani bavit. On sa s tomu nebude ani hádat, že jo. On proste rezignuje. Za mňa to je krásne spojenie Bielsa a toto je... Jako bylo by to hodně zajímavý, no. Já bych se ho dovedl třeba, kdyby Ancelotti odešel, tak bych se ho mega dovedl představit v Evertonu. By tam prostě jazdil. No jasný, jako, kámo hlavně nesmí odejít z Premier League, mě hrozně baví Bills. Souhlasím. Takže... Okay, doufám, že neopustí Leeds, ale že keď náhodou skončí, nech ostane v Premier League, nech to je prostě jízda. Yes. To je prostě fakt skvělý trenér, kvůli těmhle lidem se chceš koukat na hlavně na ten Leeds. A prostě, když si pozrieš ty výsledky, prostě, hej, napríklad, také jedna čas, hej, v koncom roka a vlastně v začátkom januára, výsledky. 5-2 vyhrali s Newcastlom, 6-2 prehrali s United, potom porazili Burnley, ok, 1-0, potom vyhrali 5-0 nad West Bromom, potom prehrali 3-0 s Tottenhamom, potom prehrali s Crowley 3-0 v ligovom pohárči v FA Cupe. Proste to sú výsledky, ktoré chceme vidieť, proste niekto je jízda. 5-2, 6-2, 3-0, proste to je Leeds. Je to tak.
Kluci z Lícoví. Trenér Celticu Glasgow rezignoval. K tomu kroku sa odhodlal po nedelnej ligovej prehre na irisku Ross County. Jeho tým má po nej priepastnú stratu 18 bodov na Glasgow Rangers. Mestský rival je tak na najlepšej ceste získať svoj prvý titul od roku 2011. Misia získať 10. ligový titul v sérii je pre Celtic s najväčšou pravdepodobnosťou už stratená. Mužstvu sa nepodarilo ani v skupinovej fáze Európskej ligy. Vyhralo vlastne iba jeden zo 6 zápasov a do jarného 16 finále na rozdiel od toho Rangers nepostúpilo. Mimochodom, Rangers bude hrať práve so Slaviou v tom 8 finále, to môžeme trošku pobaviť sa o tom. No a ten Lennon povedal, zažili sme náročnú sezónu kvôli mnohým faktorom. Samozrejme, že je to veľmi frustrujúce a veľké sklamanie, že sme nedokázali byť tak vysoko ako predtým, povedal Lennon. Ten vlastne kaučoval Celtic už medzi rokmi 2010 a 14 a vo februári 2019 sa vrátil do klubu po odchode Brendana Rodgersa do Leicester City. S týmom získal 5 ligových titulov a 3 v škótskom pohári. Chcel by som dať hold Neilovi za všetko, čo pre klub urobil. Navždy si ho budem vážiť, uviedol výkonný riaditeľ klubu. Tak ten inak ten Neil Lennon tam vlastne v tom Celticu aj hrával. Potom trénoval Bolton a on ešte myslím, že aj vyhral z Hibernians dokonca škótsky titul, alebo postúpil z Hibernians, teraz si nie som istý, ale akože v tom Celticu má akože veľkú kariéru, urobil si ten Lin. Jo, ale jak som písal, jak som hádzal na svoju storku, proste Frankie Lampard čeká. Here we go. Souhlasím, Lampard to Celtic. Yes, yes. Easy možnosť, jasná. No dáva easy jak easy, no. Želám. Tak keď si vezme, že proste Rangers s tým Gerardom proste takto vália a proste príde no, Lampard a ešte nebude môcť mať 18 bodovú stratu. Vieš, ako to bude proste na výhadu tiež. No jasne, ale pro ní ako určite ako výborný výborná možnosť, je to proste furt Skotsko, bude tam mít jeden ze dvou. Ako pre neho áno, ale viem, že až tak easy to nebude, pretože teraz ten Lin, akože Neil Lennon má akože brutálnu minulosť za sebou v tom Celticu, pretože on tam už bol akože druhé obdobie a proste stále vyhrával tie tituly. Teraz mu to nevyšlo, skončil, ale proste príde Lampard a tiež sa bude očakávať, že minimálne uhra niečo v Európe a bude minimálne aspoň blízko tomu Rangers. Nie, proste tam určite bude opäť taká strata, proste Lampard pôjde von a už to potom bude prúser aj v Lampardovej kariére. Čiže to souhlasím, no, ale šel bych do tohohle, jako no, být ním. To určite áno. To zase nemůžeš zase, víš, přemýšlet nad tím, že to prostě, to za mě tohle jako je v pohodě, je to nějaký risk, ale furt je to jako malý risk, pořád je to jenom Celtic. Není to Anglie, nebude tam pod takovým tlakem, takže není to prostě Premier League, no to je a Rangers Slavia? Rangers Slavia, bych se vrátil k té Slavy s Leicesterem hlavně. Takže za mě extrémní respekt, zase Slavia, kámo, ten tým je, to jsou úplný blázni, kámo. O Vardym se ani nevěděl, že je na hřišti, znova, dva zápasy v řadě. A zase tam nehráli náhradníci, jako nehrál tentokrát Madison a seděl Harvey Barnes, takže v tom to bylo trošku jiný. Že teďka už bylo vidět, že v tom druhém zápase některý hráče pošetřil, ale furt on pošetřil dva hráče ze základu, to je furt nic jako. A Slavia je fakt jako brutální, ten tým je extrémně silný a mně přijde, že oni v těch zápasech, kdy se hraje Evropa a hrajou proti někomu silnému, tak jsou ještě mnohem lepší než byli. Jinak dodám, že vlastně oni prostě ten tým nějaký už byl trošku více premeněný, hrál ten Tomas ľavého beka, střed pola byl Tielemans, Didi Chadri, hrál aj Cengiz. No jasně, tak no tak to jsou ale ty hráči, který jsem říkal. Víš, ofenzíva Cengiz, Chadri, Albrighton? Alebo Tielemans tam hrál na té desiatke, víš, no to zas no určitě Tielemans, ale takhle, mě šlo spíš o to, že nehrál Madison, nahradil ho Chadri, nehrál Barnes, Cengiz. Nahradil ho Cengiz. A ten Tomas. Takže jo, tak toho Tomasa jsem si upřímně ani nevšiml. No. Ale jakože stále to vynikající tým, to jakože zase nemůžeme nějak spochybňovat, ale jsou prostě třetí v lize, že jo, teďka jsou dali Liverpool. Ale už prostě tomu takémuto týmu, keby hrál, už by som aj v Premier League veril podstatně méně, protože Cengiz, Albrighton, krídla, jako nehněvajke se na mě, ale to je škandál. Ale Albrighton, kámo, hraje normálně vždycky. Jako kdo tam hraje Albrighton? Jo, ale čakáš, prostě celé ta ofenzíva stojí na Wardym a Harvey Barnesovi. Prostě od Albrightona nečaká, že tam bude prostě dávat no, góly. No. A ako náhle máš Albrightona s Anderom a potom máš na desiatke Tielemansa, alebo neviem, prostě Fleskor ukazuje, že tam hrál Chadri, to je to jedno. Ne, hrál tam Tielemans. Tak prostě celé to vlastně stojí na tom Wardym. To je prostě fakt. Jo.
Čiže, ale ako samozrejme skvelý úspech Slavie, to zase nemôžeme povedať, že nie, akože brutálne, brutálne. Kámo, úplný masakr. Jako, jakým způsobem pracuje Slávě v těch evropských párech, to je fakt jako šílený. A jako já bych se ani nedivil, kdyby to vyhráli, kámo. Jako mě by to fakt nepřekvapilo. Že podle mě ten Rangers jako má brutální formu, jsou extrémně silní. A můžu se soustředit na skotskou ligu. A můžu se soustředit na tu evropskou ligu. A, doslova. Yes. Můžou, no. Ale ani bych se nedivil, kdyby IE Slávě prostě vyřadila. To by som sa nedivil ani ja, popravde, dokonca veľa fanúšikov už tak Sláviu pasuje do role favorita. Ja by som osobne toto krotil. Tak to bych hodne krotil ako tohle, protože Rangers, sice je to Rangers, ktorí nevyhráli 9 let nebo 10 let titul, ale co je jako podstatný, tak tohle Rangers je nejlepší. Práve. Za dejme tomu. Ale tým, že už sa vlastne porazil Leicester, tak už vidím, čítam na internete, že proste Rangers prejdeme, lebo je to iba Rangers. Že keď sme porazili Leicester, no, tak jasne, je to iba ale... Rangers. No jasne, ale to je, tohle je zase hodne, ale tohle, dobře, tohle je mezi fanouškama, ale trenérský tým Slávie moc dobře ví, jaká síla. Samozrejme, trenérský tým to vie. Takže... Otázka je potom, že ty proste neverím tomu, že tí hráči a proste celý ten klub to nevníma tú svoju pozíciu. Vieš, že už tam možno nejdeš až ako taký outsider. Myslím si, že pořád tam jdou jako outsider proti... No minimálně podle širší verejnosti a možno aj kurzov, které na ten zápas budou, už outsider nebudou. Really. A nevím, či táto pozícia im akože bude vyhovovat. Nevím, že prostě Slavia nezvíťazí. Já bych si sám stavil, že prostě áno, postupia. Ale už to prostě podle mě nebude vyslovene pozícia outsidera. To... Jako po tom, co vyřadil ten Leicester, tak ten hype jako tam bude, no. Uvidíme. Chcel som si prozrieť schválne len tie kurzy, kľudne pokračuj ďalšiu tému a ja ťa potom preskočím. Jo. Záložník Bayernu Musiala si vybral nemeckou reprezentaci. Mladý fotbalista Jamal Musiala se v úterním osmifinále Ligy mistrů dostal překvapivě do základní sestavy Bayernu Mnichov a trenérovi Flickovi poděkoval nejlépe, jak mohl. Na triumf nad Láciem Řím 4-1 se podílel gólem a stal se nejmladším střelcem Bavoru v Lize mistrů. Svým výkonem zaujal i novináře, kteří otevřeli otázku jeho reprezentační budoucnosti. V případě mladého záležníka to totiž není tak jednoduché, jak se může zdát. Přestože se narodil ve Stuttgartu, jako sedmiletý se přestěhoval do Anglie, prošel všemi mládežnickými výběry Albionu, vedle toho se dvakrát představil i v týmu Německa do 16 let. Loni se vrátil do rodné země, když z akademie Chelsea zamířil do Bayernu. 26. února oslaví 18. narozeniny a podle pravidel Mezinárodní fotbalové federace má poslední možnost vybrat si zemi, kterou bude reprezentovat. Přestože ho k Anglii váže silné pouto, přiznal, že otázka reprezentační příslušnosti ho mátla déle, na otázku o budoucnosti odpověděl jednoznačně. Mám jedno srdce pro Německo a druhé pro Anglii. Hodně jsem o tom přemýšlel a nakonec jsem se rozhodl následovat své pocity, které hovoří ve prospěch Německa. Cítím, že je to tak správné. Svým výkonnostním pokrokem už zaujal i trenéra Joachima Léva, který ho údajně plánuje brzy nominovat. Debut v národním týmu by mohl absolvovat v březnových zápasech kvalifikace mistrovství světa 2022. Dokonce se říká, že by mohl figurovat i v kádru na Euro 21. Na Euro se nedostane? Pravděpodobně ne, ale nezavíral bych tu možnost, protože není pořád konec sezóny. A protože Miller tam nepojede, víš? Miller tam nepojede, na druhou stranu. Kroos, Gundo, Goretzka, Neuhaus. Gundo, no. Máš štyroch. Jo, a to jsou ještě na někoho určitě Kimmich. Kimmich. No jasně. Ako vím, že nie je na jiného post, ale prostě ráte s ním jako středným hráčom prostě a kto vie, kto bude hrát tu desiatku v... Německu možno ani s tou desiatkou nebudu hrať, keďže aj Havertz je proste... Royce. Alebo tam bude Royce. A proste zrazu zistí, že už máš iba opäť o post menej. Čiže nemusí tam dostať práve na úkor jednak tých hráčov, ktorí hrajú hĺbšie za ním, že to možno nejako dá možno Jogi do 4-3-3, najmä tomu, a proste, že neostane tam na jeho miesto. Mm-hmm. Že budú hrať, ja neviem, Kimmich, Gorecka, Gundo, ja neviem, že Gundo bude ofenzívne proste dávať tam góly, neviem ako to bude, fakt neviem, ale nevidím tam miesto úprimne pre neho. Ako, milo by ma to prekvapilo a potešilo, ak by tam bol. Mm-hmm. Ale nevidím to nádejne, ale uvidíme. Bodaj by. Mimochodom, kurz na Sláviu je 2,19
a na Rangers tedy 23. OK, tak to je hodně velký rozdíl. No. Ako dva, akože dva kurz na Slaviu je vynikajúci, ale proste aj podľa kurzu je proste už Slavia proste favorit. Souhlasím, no. Hele, tu další můžem, to nemusíme Austrálii s tím Katarem. A jdem ten Tottenham? Čekaj, anglické. Ne, to je celé o tom iba, že proste... Že ne, vraj, no, vraj okay, okay, okay. Tottenham hľada náhradu za Mourinha. Tak já jdu San Paoliho asi. Už se stál jinak. San Paoli by se mohl stát... Aha, OK. Tak San Paoli se stal novým trenérem Olympique Marseille. Takže tak, takže trenér vlastně, který si udělal jméno hlavně v Chile. Jo. V reprezentaci Chile, potom v Argentíně se mu to jméno jako hodně snížilo, ale v tom Chile fakt byl jako brutální, tam právě ničil tu Argentínu s tou Chile, no. A pak, ale v Argentíně se mu to prostě dojebalo, ten tlak tam byl jako obrovský a tam jako úplně vyhořel. Souhlasím. A on teda myslím trénoval aj Santos a nevím či Mineiro alebo koho, já jsem si ho yes, já jsem Mineiro, si to pozeral právě před tím, jako jsme začali, že kde vlastně on však je trénoval a nevím či uhrál něco s tým Santosom, keď sa tam aj vyhodili po roku. To zase by som klamal. Neviem, no. Skončil druhý v lige. Tak to je v pohode, ale... No každopádne, keď doma si uvidíme, ako vravíš, urobil si vlastne kariéru v tom Chile, kedy vlastne vyhral tú Copa Ameriku a myslím, že aj na tých majstrovstvách sveta 14, bol na majstrovstve sveta? Nebol na majstrovstve sveta, on už. Nebol. 14, majstrovstve sveta 14. Nemal tom Chile nejaký pekný výsledok? Na majstrovstve sveta 2014, že proste vypadli na penalty s Kolumbiou alebo niečo také? Jo, myslím, že určite sa dostali do vyřazovací části, je to 100%. A myslím, že končili štvrtfinále, nebo něco takového, což je vlastne... Čiže asi toľko, no. Uvidíme, čo s Viašom Boašom. Marseille nejako nepravidelne nesledujeme. Majú vraj finančné problémy, niekde som čítal. Oni prehrali v 8 finále s Brazíliou na penalty 3-2. Tak sme finále. Po penaltách, čiže asi toľko. Poď na čo, jem ja, Tonyho Frejchu. To je tvoje, no. Barcelona plánuje príchody superhviezd, prezradil prezidentský kandidát Frejcha. Jeden z prezidentských kandidátov v katalánskom veľkoklubu Tony Frejcha slibuje finanční injekciu 250 miliónov eur a spolu s ňou možný príchod veľkých mien svetového futbalu. Frejcha síce nepotvrdil zákulisné drby o angažovanie Erlinga Haalanda a Kyliana Mbappého, ale pre médium RAC1 priznal, že katalánsky klub plánuje veľké investície. Máme vysoké ambície a chceme sa posilniť. V ďalšej sezóne chceme na Camp Nou priniesť dve superhviezdy svetového futbalu. Konkrétne mená prezrazovať nebudem, v túto chvíľu to nemá veľký význam. Čo sa týka trenéra Ronalda Koemana, naplní svoju zmluvu, ktorá trvá do konca června 2022 a na trenerské židli potrebujeme stabilitu, to vlastne povedal. A už nejakú dobu pracujeme na dotiahnutí investora, ktorý priniesie 250 miliónov eur pre spoločnosť Barcelona Corporate výmenou za 49% podiel vo vlastníctve. Samozrejme to vše musíme projít a musí to prejsť vlastne schválením na tom válnom zhromaždení. Teprve až potom budeme mít zmienené prostriedky na účtu. A on tam vlastne ďalej rozpráva o tom, že si je vedomý toho, že vlastne Lionel Messi môže klub opustiť, tak vlastne odpovedal aj diplomaticky, že Messi je velikán futbalu, ktorý dal Barcelone rozhodne víc než klub jemu. Samozrejme sme otvorení v jeho pokračovaní, ale pri znížení nákladoch na smluvu s ním, pretože vieme, že Messi tam má tú smluvu raketovú. No a mluvil som už o tom s jeho zástupcami, ale nie s ním. Čiže vlastne chce, aby zotrval, ale pozerá na to tak trošičku logicky, že proste Messi bude musieť ísť finančne riadne dole, aby si ho Barcelona mohla dovoliť, čím vlastne dá sa povedať, že šťastí dementuje to, čo povedal v úvode, že si to Barcelona môže dovoliť ďalšie superhviezdy. Pretože ako si môže Barcelona dovoliť superhviezdy, ako viem, on rozprával, že predá ten podiel, čo sa dosť fanúšikom pre mňa Barcelony nebude musieť páčiť, pretože sme to rozoberali aj s Honzom, že je to taký veľký zásah do tej histórie Barcelony. Ale že ako má vlastne
chce predať, získať nejaké peniaze, OK. Potom chce znižiť Messimu zmluvu. Messi povie OK, ale miesto toho priniesie dva hviezdy, ďalšie, dve, pardon, s ktorým dá opäť raketový plat, pretože vieme, že dane v Španielsku sú aj tak stále veľmi veľké. A akože ako to chce uplatiť, netuším. A tí hráči ešte musí zaplatiť, akože prestupovú čiastku. Ako, je to tak? Možno to nejako rozpýtval, viacej vysvetlil, ale dáme si mu o 200 tisíc menší kontrakt a potom privedie ďalšie hviezdy, ktorým dá, neviem, dokopy 600 tisíc? No jasně. Hele, já si hlavně co je, na čím teďka přemýšlím, ty volby podle mě, nebo tenhle ten volební prezidentský cyklus, podle mě ty kluby hrozně zabíjí. Lebo? Mně to přijde, že prostě Barcelona teďka byla dlouhou dobu držená tím prostě Messim, že jo? Ale a to, že ty prezidenti tam byli úplně jako spoustu z nich udělal úplně nesmyslných rozhodnutí. Vlastně žádného prezidenta poslední době nikdo nemá, nebo většina, nezhodne se, dejme tomu 80% fanoušků. Že ten to byl dobrý. Barcelony, že jeden prezident byl super, jo. To podle mě tak teda se právě hypuje, pardon, ten Laporta, protože on už raz tu Barcelonu z té krízy vytiahol, tak si všetci myslí, že on bude teraz opět tým záchrancom. No jasně. Jenomže vytáhli Laporta nebo Guardiola? Tak z jistej části je Laporta. Víš? Kredit má obrovský. No, určitě oba, ale určitě, to jednoznačně. Ale měl taky štěstí, že prostě trefil Guardiolu. Alebo rozum. A že ten borec... No, akože cože? Z jistej části má šťastie, protože Guardiola je manažer, o kterém budeme raz rozprávať jako jednom z najlepších manažerovi na světě. V celé historii. To je fakt. Právě. Ale zas. Právě, no. Jiný člověk na to může pozrieť tým poradom. On to možno viděl, čomu já neverím, ale no, možný, vieš ako, obratíš to proti nám hneď, že prostě on to viděl, že on je tak skvělý. Jo, podle mě spíš viděl, že Guardiola hrál předtím v Barceloně, takže má tu je to tak. DNA. Ale jako chápeš, že prostě jako... tak se na to může pozerať člověk. A teda otázka, či ho Laporte vůbec vytiahol? Nevím, Laporta. Nevím. No. Já mám pocit, že jo. Nejsem si jistý, ale mám 2003-2010. Tak to tam už bol Guardiola. Jo. Určitě, ne? 9-11 určitě. Jo, jasný, Guardiola tam byl snad 2-6, 7... Ale ne, 9 tam bol určitě. 9 tam bol určitě. 2-6 tam nebol. Yes. 2-6 tam nebol. Myslím, jo. No, to je moc brzo, to je píčovina. 2-7 nebo 2-8, něco takového, no, tam byl. Čiže ano, trafil ho. Jo. Otázka, či to trafí zase. Zošavím. No, jasný. No, to je otázka. Mimochodom vyhrál teraz v Arábii druhou trofej. Svoji trénerskou. Je. Jede bomby. Jako přeju to Šavimu, uvidíme. Já bych mu to přál v té Barceloně, otázka. Je, čím to bude podložený a jakým týmem teďka, kdyby šel do Barcelony, jak je sebevrát. Úplnej blázen. Úplnej šílenec, jako by to byl. By si zabil úplně tu možnost, že on do Barcelony stejně jednou půjde. On je naprosto jistý, že půjde jednou trénovat Barcelony. No při tomto novodobém zmýšlení, ale... že každý bývalý hvězdný futbalista musí ten klub trénovat, tak ano. Jo, určitě. To je prostě fakt jako jistota úplná. Ale jít tam trénovat teďka, to jako za mě by radši kdyby šel trénovat. Mě by brutálně zaujímalo, no. Už to je asi posledná téma, ještě asi 5 minut máme, ne? No. Ako by sa, lebo vieme napríklad, máme Mourinha, ktorého my všeobecne máme radi, často možno aj niečo prehliadame, čo robí zle, alebo tak, ale proste máme ho radi. Ale vieme, že Mourinho, ok, nemá hráčskú kariéru za sebou, ale má trénerskú, v Chelsea brutálnu, v Interi brutálnu. Ale Mourinho je ten človek, ktorý proste nemá problém ísť potom do United, pretože je to profesionál. Je to tak. Zaujímalo by ma strašne, ak by napríklad Gerrard, alebo práve ten Xavi, dostali ponuku z konkurenčného týmu oproti tej hráčskej kariére, či by tú ponuku vzali. Napríklad, vzal by podľa teba Gerrard, nemusíme ísť do United, lebo to by mu asi nedali. To asi nie. Ale vzal by podľa teba Gerrard ponuku od Chelsea, alebo od Evertonu? Jo. Že, bol by taký, alebo by vyslovene trval, že on musí trénovať Liverpool? Vieš, tá profesionalita... Záleží konkrétne... Alebo kľudne podľa toho extrém. United, ako vieme, je to extrém.
Ne. Je to úplně nereálne. Nemožný. Ako viem, že to je nereálne z oboch strán. Ale predstavme si situáciu, že Gerard proste vyhráva všetky trofeje, trénuje niekde v Taliansku, alebo neviem kde. A proste príde United a proste dajú mu kontrakt. Viem, je to šialené. Prijal by to, alebo neprijal by to? Ne. Ne. Neprijal. Skrz tú hráčskú kariéru? Jsem přesvědčený o tom, ale United je podle mě jako jediný tým, kde ne. A Everton teda ještě. A tak Everton do toho neberu, protože pokud by vyhrával tituly, tak nepůjde do Evertonu, že jo. Ale United, ne. Věřím tomu, že by mohli jít Chelsea, že to by mu, City. Že to by mu, myslíš, pravdu nerobí to trénovat takýto velký klub. No to nevím. To má právě zaujímavé. To nevím, jako mě by to... Z mýho pohledu by nemělo. Alebo Xavi do Atletika. Jako Real je opět crazy úlet. Ale šli by tam, že boli by tak profesionálni? Jo, ale dovedu si to lebo představit. Lebo tým pádom by akože brutálne stratili ten status ale, tej hráckej legendy. Ale jasne, sú to profesionáli. Ale kámo, ne na začátku trenérský kariéry, to ne. Oni určite prvne půjdou trénovat ten svůj oblíbený. Áno, kľudne. Až potom. Nech to trénovať prvý klub, tam skončia. A až po... Potom budú mať možno nejaké iné angažma a potom príde, dajme tomu, fakt ten United alebo niekto. No, jako pro, myslíš pro Gerarda? No, jako pro toho Gerarda, stále bavíme se úplně o plnom extréme. Ne, tak to stejně ne. Ne, ne. A je to podle těba správné, nebo nie? Je to správný za mě. Za mě ten největší rival, ten jeden nebo dva největší rivalové. Že ideme měšat hráčskou kariéru s trenérskou. Jo. A protože ty nemícháš jenom hráčskou s trenérskou, ty mícháš i trenérskou s trenérskou. Za mě v momentě, kdy trénuješ Real, tak bys neměl jí trénovat už Barsu. Mm-hmm. V Anglii je to trošku jako něco jiného, ale záleží jaký týmy. Pokud trénuješ Liverpool, neměl bys jí trénovat United. Pokud trénuješ United, neměl bys jí trénovat. Tak ale potom pozrime na Mourinha, který trénoval Arsenal, Chelsea a išel trénovat Spurs. A to je těž skandál. Lebo rivalita mezi Chelsea a ale Spurs je velká. Ale Mourinho je prostě Já vím, ale Mourinho je fakt specifický, já vím, ale kámo, ale hodně je, specifický. Ale já beriem Mourinho jako příklad profesionálního manažera, který prostě vypustí celý svůj predošlý klub do prdele. On se o něm vyjadruje dobré, nepovie na něm možno nič zlé, sem tam si rýpne, to áno, ale prostě vypustí tu svoju históriu a venuje se tej súčasnej práci, kterou má. Prostě prešiel z firmy do firmy. A nemieša prostě to, že tam som bol braný za legendu alebo niečo. To sa mi akože brutálne páči. Mm. A to, som sa nad tým tak zamýšľal, či by to urobili aj tí vlastne hráči, ktorí mali nejakú brutálnu kariéru a proste potom príde pre toho Gerarda ponuka, alebo z toho týmu by ani neprišla z toho Liverpoolu ponuka. A zrazu by prišla ponuka, ja neviem, z Arsenalu alebo z niekého iného týmu. Či by tam šli? Tak to je v pohodě. No já to nevím, jestli by tam šli, ale to je za mě v pohodě. Ale United, aby Gerrard šel trénovat Liverpool, ne. Fanoušci by ho sežrali, abych ho od prvního dne nenáviděl. Jasné, to jsem byl úplný extrém. Ani nevím, že to ani nestane, je teda z Neberky, že chceme, aby Gerrard trénoval Liverpool. Ale že či by na tým uvažovali aspoň, či by to z fleku odmietli a že ako by sa k tomu postavili. Že Gerrard prostě bude čakať 5 rokov na tom angažma v Liverpoole a čo keď sa dovtedy ozve Tottenham například. Nemusí čekat na Liverpool, abych jenom vyřadil United. On klidně může jít trénovat prostě tady Leicester. Tak Leicester mě natajme. Pojďme velkoklub. Prostě pojďme úplně, že top velkoklub. Ale za mě proč by to dělal, když to dostane od toho Liverpoolu prostě. To nedává to žádný smysl. Ale len se na to s tím pozrieť, či by to fakt odmětli. Prostě nedostane teraz ponuku od Leicesteru, hej, to je klub, který by mu seděl. Nedostane toto leto ani ponuku od Liverpoolu, ale dostane ponuku, fakt ja neviem, od Tottenhamu. Čo môže byť reálne, povedme za istotu. Prijal by to, alebo neprijal by to? Proč ne? Proč by tam, ale, no a proč ne? Však Tottenham ani neberú, ako proste ano, ten... Áno, ale už trénuje akože iný veľkoklub, vieš, a potom tá cesta do Liverpoolu môže byť komplikovanejšia. Pretože on si vytvorí nejaký vzťah, dajme tomu s tým Tottenhamom, niečo tam možno vyhrá, bude tam možno úspešný, lebo Spurs je veľký klub, vieš, bude sa to potom meniť. Vieš, takéto zmýšľanie len... No práve, ne, vieš, to sú také veci, ne. Že... Či sa to... To je úplne v pohode Tottenham. Za mňa Tottenham, Leicester sú ako, že úplne v pohode možnosti. Chelsea už by bola no, taká diskusabilná. No alebo Chelsea, to je ešte lepší, tam už to je ešte lepší tým. To už by bolo hodne, neviem. Toto... Tam by nešiel, si myslím. Už jenom skrz to, jak sa tam chovají k tým manažerům.
Víš, a to už by byl problém, Chelsea už by byl problém, Tottenham si nemyslím, Tottenham nemá velký jméno, Tottenham má teďka samozřejmě šli nahoru a to i díky jako Mourinhovi, nemyslím výkonnostně, ale marketingově, tak Tottenham začíná být takový víc jako zajímavý. No a kdyby přišla ponuka od Chelsea, toto léto dajme tomu, víš, že ako by se podle těma na to pozerali ty hráči, kteří mají tu kariéru, lebo Chelsea už je také velká rivalita. Nevím, jak by se na to podívali, ale já osobně bych to 100% odmítl být v pozici Gerarda. Jí do Chelsea v téhle situaci je totální sebevražda. Když tam neuspěl ani Lampard, který ale na druhou stranu je to prostě největší job kariéry, ponuka, která může přijít fakt raz za život. No to právě ten point je, že nepřijde, že přijde lepší. To je právě to, že on je v té pozici, že přijde ta lepší. Jenom si počká, dobře, jak se počká třeba o rok, ale on začal v uvozovkách minulý týden kariéru trenérskou. Nemá kam spěchat prostě. Já vím, že teďka má hype, vím, že se mu teďka daří a tak dále. Vím, že ten klub už přerostl, ale někdy je důležitý ty věci neuspěchat a být trpělivý. A nešít do Chelsea, kde ty vole to tam matlají každý rok s novým trenérem. Prostě ani ne rok. Tak vím, že my to pozeráme tak jakože prostě na to, že aká je Chelsea, ale já jsem to skoro myslel takým tým, jakože takým general jakože view, že prostě bez hľadu na to, aká je situácia, že proste ten klub je vynikajúci, sú tam akože dobré platové požiadavky, proste má status veľkoklubu ten klub a vieš, či tam ísť alebo neísť, vieš. No, proto říkám Tottenham áno. Teoreticky, i kdyby mu to City nabídl, tak City áno. Ale ne Chelsea, kámo, to proste není OK pro takhle mladého manažera. Ja chápam ten tvoj point, ja sa snažím to pozerať z toho pohľadu, že proste že či by nad tým reálne uvažoval, či by tam šiel. Ako ja viem, že je to zlé riešenie pre neho a tak ďalej, vieš, ale prišla by tá ponuka, majú na stole a proste myslíš, že by pozeral na to, že hral za Liverpool, tak asi takto to budem formulovať tú otázku. Nie na to, že či to je vhodné, alebo nie je vhodné, ale ano. Či by na to pozeral týmto ano. Štýlom. A či je to správne. Jo, určite. Neviem, no. Za mňa určite, jo. Mne by sa práve páčil ten asi ten druhý, tento. Že by na to nepozeral ako hráč. No, mne to takhle dáva väčší smysl, no. Čo je možno škoda. Je to tak, kluku? El finito. Schválne napíše do komentu, či sa kedy keď Gerarda v Chelsea. Alebo v United. Hele, dokonce si tú tému o Barcelone přečetl ty a ona byla česky. Ja som si to uvedomil asi v druhým odstavci. Už som ťa nechtiel to skákať, no. To bol taký ten point vlastne od tej Barcelony, čo sme aj odišli. Že hej, že či proste by to prijali, alebo či by to neprijali, alebo ako by to bolo. Je to také dosť zaujímavé miešať tú hráčsku kariéru. Mi sa to páči, že tí ľudia sú proste profesionáli a vypustia to. Takže tak. Dobrý, tak jo. Tak díky všem, kdo to teďka dokoukali, dejte nám vědět váš názor do komentářů a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Zatím ahoj.